Dámy a pánové, a je to další, tentokrát čtvrté vydání Malých sportu. Protože se blíží podzim a většina sportu se stěhuje pod střechy, tak jsme si řekli, že musíme ještě využít posledních slunečních dní a vypravit se někam, kde se věci a celé odvětví odehrává pouze venku. A to je tady, v Lysé nad Labem. Máme tady koníky, máme tady žokeje, máme tady diváky. Máme tady příjemnou atmosféru, tak pojďte se s námi podívat, jak to vypadá v Lysé nad Labem na závodišti. V Lysé nad Labem se běhá od nějakého 53. roku. Od těch 90. let to přebral pan Paliza, začalo se vlastně běhat v průměru těch 5 dostihů ročně. Po roce 2000 se celkem situace stabilizovala, ten provoz je pravidelný. Letos to bylo 7 dostihů. Bylo to i díky povodním v Chuchli, když jsem přestěhoval vlastně jeden z dostihových dní. Navíc já vím, že nejenom dostihový den, ale že se sem přestěhoval i někteří koně. Ano, víceméně po vyplavení Chuchle se sem přestěhovalo nějakých 80 koní z Chuchle, kteří tady měli zázemí po dobu asi 3 nebo 4 měsíců. Jeden z Palizů vyhrál dokonce i Velkou Pardubickou. Ano, to byl otec současného majitele závodiště Honzy Palizy, který v roce, pokud se nepletu, bylo to zrovna v roce 53 nebo 56, teď si nejsem úplně jistý, vyhrál Velkou Pardubickou. A i maminka současného majitele, paní Eva Palizová, byla 2x druhá ve Velké Pardubické. Je to nejúspěšnější žena Velké Pardubické. My máme tady v Lysé na závodišti u mikrofonu starostu Lysé nad Labem pana starostu Havelku a zeptáme se, jak město sleduje vlastně vývoj tady závodiště, jak fandíte v závodiště a pomáháte mu? Tak závodiště v Lysé nad Labem má obrovskou tradici, to znamená, je to tady od 50. let, myslím si, že si to tady dokázali ti provozovatelé vydupat úplně ze země. Město Lysé nad Labem to, myslím, sleduje pozorně a v rámci svých možností samozřejmě podporuje závodiště. Ať už tím, že vypisuje svoje ceny při dostihách, tak i tak, že se snažíme podporovat závodiště formou investic do toho areálu, že přispíváme na investice, které závodiště v Lysé dělá. A taková otázka trošku osobního charakteru. Vsadil jste si dneska? Vsadil. A vyhrál? Nevyhrál. Sadil jsem si proto, protože tu mám spoustu kamarádů, kteří mají koně v dostizích, tak jsem si zkusil na jednoho vsadit, nepovedlo se. No tak snad příště, já myslím, že tu jste stálým hostem, takže budeme držet příště jak vám, tak i celému závodišti a samozřejmě i Lysé nad Labem. Já děkuju, ale myslím si, že je důležitý, když lidi přijdou se podívat a užijí si odpoledne, to je úplně to nejlepší a je to fajn, když přijdou a podpoří to závodiště už jenom tím, že přijdou se podívat na ty závody. Který z těch dostihů je nejnavštěvovanější? Tak určitě nejatraktivnější je prvomajová steeplechase, kdy tady navštíví závodiště 5 až 7 tisíc lidí. Je to tradiční dostih, který se opravdu běhá od nějakého 61. roku, i když v počátku byl pod jinými názvy, ale vlastně ta historie tady navazuje. Lidé jsou na to zvyklí. Ať už to bylo poté, co byly dříve promajové průvody, tak bylo tradiční druhý den si jít odpočinout do Lysé. A v současné době také je to po čarodějnicích, je to příjemný den, kdy si tady může celý den člověk odpočinout. Na dostihovém závodišti v Lysé jsme potkali také legendu dostihového českého sportu, pana Josefa Váňu. Co vás tady k Lysé tak láká, poutá? No tak já jsem tady pracovně, takže mě k tomu láká a poutá prvořadě pracovní povinnosti, ale samozřejmě jsem tady vyhrál spousta dostihů ve své kariéře. V Lysé nad Labem mám spousty kamarádů a k tomuhle závodišti jako nádherný vztah, protože paní Palizová, maminka majitele Honzíka Palizy, byla moje kamarádka, budíš jí země lehká a já jsem rád tady vždycky do Lysé zavítal a pozdravil jsem se svými přáteli, tak teď jsem tady pracovně, ale jinak bych, i kdybych tady tuto práci nedělal, tak bych tady zřejmě asi byl na dostizích, protože mě dostihy hrozně baví. Já děkuji za rozhovor a přejeme, protože víme, že máte také své želízko v ohni, který poběží teď.
Ne. Až poslední dosky. Poslední dosky pro třileté koně nám běhá čerstvé Impro z Francie, který už zkoušel své štěstí poprvé v Pardubicích, ale měli jsme nějakou problém s výstrojí, tak dneska doufám, že udělá dobrý výsledek. Dobře, tak budeme držet palce a nevím, jak se to říká mezi koňáky, ale v divadle se říká zlomte vás. No já si myslím, že u koňáku je to přesně to samý. Děkuju. Další známou osobností českého sportu, kterou jsme potkali v Lise na závodišti, je pan Rudolf Kraj, boxer. Tak co vás vede z ringu sem na závodiště? Co vás tak přitahuje na koňských dostizích? Tak koně se mi vždycky líbily a je to prostě krásný sport, je to krásný, prostě kůň je nádherný stvoření, i když samozřejmě já se musím přiznat, že se jich bojím, jak jsou velký, ale postupem času samozřejmě, když jezdím častěji na dostihy, tak k tomu člověk prostě víc jakoby přilne. No. Konec konců, naše váhová kategorie asi pro koně úplně stvořená není, ale jako rekreačně se na koních dá jezdit. Holdujete tomuhle rekreačnímu trávení času? Tak bohužel ne, protože já jsem na to neměl čas a teďka už taky ne, bo je podnikám. A já jsem teda na koni asi tuším dvakrát jel, ale žádná sláva, to bylo něco strašného. Samozřejmě byl jsem o hodně mladší. Takže úplně takhle mě to netáhne, mě se prostě spíš líbí v ty dostihy jako takový, jak ten kůň prostě maká a je to jak v ringu. Závodní dráha v Lysé nad Labem nabízí rovinové dostihy a steeplechase. Délka dráhy je 1200 metrů. Steeplechase se běží v různých vzdálenostech. Nejznámějšími vzdálenostmi jsou 2400, 3200 a 4800 metrů. Závodiště ve městě nad Labem se právem řadí mezi nejznámější závodiště, jako jsou v Praze Chuchly a v Pardubicích. Po krátkém zastavení u dostihového sportu se přesuneme do kryté sportovní haly a podíváme se na nejrychlejší raketový sport, na badminton. Pár kilometrů severně od Prahy se ve městě nad Jizerou hrál první turnaj Grand Prix A kategorie do 15 let v této sezóně. Znalci zeměpisu již vědí, nacházíme se v Benátkách nad Jizerou. Po dvoudenních bojích zde v singlech zvítězili Matěj Hubáček a Tereza Švábíková, kteří se svými partnery přidali rovněž po jednom vítězství v párových disciplínách. Matěj Hubáček ve finále dvouhry svedl velkou bitvu s domácím Christianem Savinem, kterého udolal na dlouhé tři sety v poměrech 21-15, 17-21 a 21-19. Nikdy jsem nebyl dobrý singlista, ale teď hodně trénujem singla a tak jsem velmi rád, že jsem byl schopný vyhrát i singla. Je to moje první vítězství v singlu. Mezi dívkami Tereza Švábíková podobné drama nepřipustila. Všechny soupeřky porazila na dva sety. Ve finále vyprovodila klidným výsledkem Pavlínu Krpatovou 21-12 a 21-17. Vlastně zápas byl hodně náročný, protože už to byl poslední zápas dne. Moje soupeřka Pavlína Krpatová měla omezení kolena, měla zranění, a tak jsme se tahali jeden bod po druhém a bylo to prostě náročné. Singlový finalista Hubáček se po druhé vítězně usmál po finále čtyřhry, kde spolu s Martinem Jindrou porazili pár Ondřej Král, Jaroslav Máchal 21-17 a 21-19. Po vítězství jednou jsem měl bronzovou medaili, takže třetí místo a teď jsem měl první. Mě to přineslo druhou medaili z účasti na GPA. A měl jsem tu stříbrnou z minulých Aček a teď mám zlatou. Finále čtyřhry dívek přineslo duel, který skončil poměrem 25-23 ve třetí sadě a byl plný výsledkových obratů i sportovního úsilí. Zápas skončil vítězstvím pro pardubickou dvojici Michála Fuchsová, Pavlína Krpatová nad párem Tereza Járová, Tereza Švábíková v poměrech 21-12, 13-21 a již zmiňovaných nervy drásajících 25-23. Mně se tady hrálo dobře a tady s Míšou jsme konečně porazili ty nejtěžší soupeřky, které tady mohly být, takže jsme rádi, že jsme vyhráli. Benátecká hala je určitě jedna z nejlepších v České republice, hraje se tady fakt dobře, Koberce, nejlepší.
Ve smíšené čtyřhře se podobné drama nekonalo. Dvojice Vojtěch Lapáček, Tereza Švábíková, výrazně předčila svou konkurenci a ve finále porazila pár Martin Kural, Michála Fuchsová 21-16 a 21-13. V letošní sezóně to byl první turnaj, jsme se museli ještě sehrát znova. Tak já tady nejsem poprvé, že? Tak se mi tady hrálo už celkem dobře a to byl vlastně první náš turnaj, který jsme spolu vyhráli. O krátké zhodnocení jsme požádali ředitele turnaje Petra Martince, který je současně i prezidentem Benáteckého klubu. Kdybych měl zhodnotit víkendový republikový turnaj kategorie do 15 let, tak z organizátorského hlediska myslím, že můžeme být spokojeni, že se tady sešla celá česká badmintonová špička v této kategorii a já myslím, že jak v sobotu, tak v neděli bylo k vidění spoustu velmi kvalitních zápasů. Já věřím, že hráčům se zdejší prostředí líbilo, stejně tak trenérům, a že odjížděli z Benátek spokojeni. Kdybych měl zhodnotit vystoupení benáteckých hráčů, myslím, že lepší bylo umístění chlapců, kde jsme měli na druhém místě Kristina Savina, na pátém a šestém místě Vojtu Mišutku a ještě se umístil na 17. až 22. místě Lukáš Štěpánek, holky ve čtyře, sestry Zuzákovi skončily ve čtvrtfinále a Adéla Zuzáková na 5. a 6. místě, takže ty výsledky nejsou úplně špatné, ale samozřejmě k úplné spokojenosti malinko něco chybělo. A to je vše z prvního letošního republikového turnaje GPA kategorie do 15 let. Na závěr dnešního dílu se podíváme mezi drsné bojové sporty. Ve světě jich existuje nepřeberné množství. Jistě znáte karate, judo, aikido nebo třeba box. My jsme si však vybrali sport, který kombinuje několik těchto bojových umění dohromady. Bojové sambo, neboli sambo kombat, je světově uznávaný sport s ruským původem, který byl vytvořen v 21. století. Předchůdcem bojového samba bylo sportovní sambo. Sambo kombat je sport, který je využíván zejména armádou a bezpečnostními složkami, protože obsahuje mnoho typů útoků. Jako první začali používat tento druh samba sovětské speciální jednotky tzv. Specnaz. Poté se sambo kombat začalo rozšiřovat do všech ostatních složek armády a jiných vojenských útvarů. Po roce 2000 se bojové sambo dostalo i do podvědomí široké veřejnosti. Sambo můžeme uznat jako souhrn zkušeností celého světa v oboru bojových umění, sebeobrany a boje muže proti muži, ale i jako základ pro rozvoj drsnějšího odvětví tohoto sportu, kterým je sambo boj muže proti muži, více známý jako bojové sambo. Turnaje bojového samba jsou připravovány tak, aby maximálně přibližovaly opravdovou situaci boje. Dokonce nevypadají ani jako soutěžní. Například rozhodčí nezastaví soupeře při bližším kontaktu, jako je tomu v boxu, kickboxu nebo karate. Moderní bojové sambo zahrnuje prvky juda, jiu-jitsu, boxu, karate i ostatních. Celkově je do systému zahrnuto více než 52 bojových stylů. Od sportovního samba se bojové odlišuje zejména používáním úderové techniky rukou i nohou a pák v postoji i na zemi. Výraznou odlišností od sportovního samba je také obrana proti úderu nožem, pálkou, těžkým předmětem a také obrana proti napadení pistolí. Technika bojového samba prošla prověrkami reálných bojových situací a dodnes nebyl vytvořen žádný lepší systém přípravy pro pracovníky silových struktur. Touto ukázkou z mladého odvětví zajímavého sportu se s vámi pro dnešek rozloučíme. Navštívili jsme spolu dostihová závodiště, turnaj badmintonu 15-letých a na závěr jste viděli ukázku drsného bojového umění sambo kombat. Těšíme se s vámi na viděnou v příštím díle. Sportu zdar a malým sportům obzvlášť.